Ahoj lidi, tady vás FireBCZ a já vás vítám u mého dalšího videa. Tentokrát je to video ze hry Skyblock z Minecraftu. A prostě já jsem to viděl, tenhle Skyblock u Marvexe, u Java a u Kela. Tak jsem si řekl, že bych to mohl natočit. No a tak se stalo. A já nevím, jak to bude dlouhý, ale budu se snažit kolem těch 25 minut, maximálně 30 minut dělat to videjko. A tadyhle vedle na obrazovce mám zaplý stopky, tak snad to nějak dám dohromady. A já to nebudu prodlužovat. Já tady to tady stěžím tu trávu. Tak. Tadyhle. Jo. Bych mohl udělat jednoduchý kabel. Mám udělat cobblestone generátor, nebo to mám nejdřív rozšířit. Asi rozšířím. Achievement Skyblock. Jo, tady už ne. Dobrý. Dobrý vědět. Takhle by to mělo dolů se rozšířit, ta tráva. Já ji tam chci mít jenom kvůli tomu, abych tady potom mohl mít zvířata. A já jsem to hrál i než jsem se rozhodl to natočit, tak jsem to hrál za kamerou, prostě na jiném saveu. A takže prostě. Takže tak no, takže tam už mám prostě rozšířenou nějaký ten skyblock, prostě ten ostrůvek. A už tam mám, myslím, tamhle k tomu ostrůvku mám vedenou cestu. Takže ještě ne úplně, ale prostě už to tam mám trošku vedený. A tadyhle na tomhle asi bych taky začal, protože tam by měla být voda. Tak bychom si mohli udělat nekonečný zdroj vody. A nějak to rozšířit. Tak. Přemýšlím, tady to můžu taky zničit. A tady taky. Takhle udělám ten základ jenom. Takhle. Tak. Tady udělám ten cobblestone generátor. Tady udělám takhle. Já si vezmu tady ty věci s dovolením z té česty. Dám ji na stranu. Tak. Potom půjdu stěžit ten strom tady a budu doufat, že mi z toho vypadne sapling. Protože jak všichni možná víte, tak ve Skyblocku je důležitá věc, když stěžíte strom, je sapling. Protože bez toho se už pak dál neobejdete a budete muset to dělat od znova. Takže doufám, že mi spadne. Při nejhorším si budu moc dojít tamhle na vedlejší ostrov, jo, ale víte jak, kdyby tady ty vedlejší ostrovy nebyly, tak si tam dojít nemůžu. Tak doufám, že mi spadne. Pojď, spadni mi. Prosím. Jeden sapling. Jedna hlína mi spadla dolů. Prosím, jeden sapling. No, on mi asi nespadne. Ne, proč?
Tak nemám asi supplink, no, tak hold. Nevím, jak to teďka udělám. No, protože mi ještě nespad. A já ho potřebuju, že jo, protože jinak nemůžu pokračovat v cobblestone generátoru. No nic, asi. Buď se ho přenesu z toho mýho saveu, nebo nějak to udělám, pokud mi nespadne, a uvidíme. Já se tady zatím dám tady. Ne, no nic, nevadí. Tak tady zničím vodu, tady dám lávu. Pojď, prosím. Prosím. Pojď, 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 spadni. On nespadne nebo co? No tak. Ne. No nic, tak já se vám ozvu za chvíli. Tak jo lidi, jsem tady a já už jsem si ho z toho mýho světa přenes do tohohle. Tak tady mám jeden sapling a já se ho dám tadyhle na dočasty zatím, než se tady rozšířím tu moji platformu. Já se tady udělám crafting a tyčky. Tak. Jinak hraju, jak jste si možná všimli, na verzi 1.12.2, myslím, že to je. Takže tak, no. Jo, to jsem nechtěl. Tak mi spadnu zbytečně dirt dolů. No nic lidi, já tady půjdu chvilku těžit, udělám vám timelapse a možná to ještě tady rozšířím, pak to tady zasadím strom a pak se vám pozvu.
nějakýho lidi. A právě jsem natěžil se k cobblestonu, takže si to tady půjdeme obestavit teďka. Máme dva staky deseti, dva staky a čtvrt skoro. Jinak pokud se ptáte, proč to stavím tady na ten jako dolní blok, tak je to z toho důvodu, aby se mi tady nespawnovali monstra. Protože já jsem tady, jak jsem kopal, jsem přemýšlel, jak bych to mohl tady udělat. A vymyslel jsem to, že tady ten střed by prostě bude farma a tyhle ty kravinky okolo, prostě farma, zvířata a potom dál bych si udělal svoji vlastně svoji plošinku a tam bych měl jiný prostě postel, crafting a takovýhle. Mohl bych tam mít i PC, že jo, a raz, dva, tři, čtyři, pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Takže bych tam mohl mít PC a prostě všechno okolo. No a pak bych chtěl udělat i mob trapku. A jiné věci, takže to se ještě uvidí, co se tady bude dělat. Ale i co jsem koukal, já vám dám na tenhle skyblock odkaz do popisku videa. Tak se tam můžete mrknout. A co jsem i koukal, tak by tam měly být i nějaký questy, které bychom mohli udělat. Mělo bych tam být kolem toho prostě úkolu, který bychom mohli udělat. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Jo, který bychom prostě mohli tady dělat. Teďka nevím, který tam jsou, ale do příštího dílu já si tady dám vedle na obrazovku. Tady. A pak bych je tam čet a mohli bychom je i plnit. Nebo pokud byste měli i vy nějaký nápady, tak pište dolů do komentářů. A pokud se vám i toto video líbí, tak mi napište určitě dolů do komentářů váš názor. Nebo i pokud se ti líbí, tak dej like button. A pokud mě neodebíráš, tak dole pod videem je tlačítko odebírat, jo. A nezapomeň si tam dát zvoneček, ať ti chodí upozornění, když vydám video. Tak, já tadyhle ještě jsem vymyslel tu věc, že abych to neměl tady z hlíny, tak tady dám takhle ty stone slaby. A ono to bude vypadat i líp. Ujo, už jsem malo spadnul. Tak. Takhle. A takhle. Takhle. Hop. Hop. A ještě tadyhle jeden. Hop. Tak. Tu hlínu dám tady a pak přemýšlím, jak to tadyhle vymyslet, ale to nějak nevymyslíme. Tak. Já to tady rozšířím. Natěžím si ještě nějaký cobblestone a pak já to tady ještě do obstavím těma slabama a pak se vám ozvu. We'll be right back.
Tak jo lidi, jsem zpátky a omlouvám se, ale vybila se mi kamera, ale já už to tady ukončím. Já jsem tady dal akorát, jsem těžil ještě nějaký ten cobblestone, už mám dva staky. A já to tady ukončím, pokud se vám toto video líbilo, nezapomeň ohnutí video lajkem, palcem nahoru, pokud u mě nemáš odběr, tak dole pod videem je tlačítko odebírat. Nezapomeň tam si zaškrtnout i zvoneček a získávat další upozornění a nezapomeň mě i sdílet mezi rodinou, přátelema, kamarádama a my se uvidíme u dalších videí. Adios!